Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 23, 48, 65, 60, 1, 67, 56, 39, 20, 21, 42, 7, 19, 6, 35, 49, 70, 58, 28 a číslo 34. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 8, 6, 8, 7 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.